Zdravím. Po delší době reaguju na spoustu komentářů, kde se ptáte na to, jak se daří Patance. Tak se rozhodl, že už nastal čas vám ukázat, co se děje nebo neděje. Patanka je tady na úvaze, prostě stalo se, že v létě utekla a dlouho jsme ji nemohli ze zahrady sehnat. Nakonec se teda vrátila, ale zjistila, že prostě už má tu sílu, aby ten plot povalila, takže ho prostě je to tak, jak to je a musí být uvázaná. Takže jak jsem říkal, Patanka se naučila utíkat, takže hold je na úvaze, už se nedá nic dělat, prostě také už to zůstane na pořád. To i to byl důvod, proč jsme dlouho nic nenatáčeli s Patankou, protože ono ve stáji, jak je co natáčet, že jo. Ale najednou se stalo to, že zhruba před nějakýma dvouma, třeba měsícema jsme zjistili, že Patance roste venínko. Takže pravděpodobně, nebo ne pravděpodobně, ale určitě, když nám zdrhla, tak se někam zatoulala, nevíme kam, ale v každém případě se vrátila a byla, jak to říct slušně, byla prostě březí, no, tak. Takže to jsme zjistili vlastně nedávno a jsme se dovtípili, jak se to přihodilo všechno. Takže otec neznámý, takže se na ní podívejte, na tu naší uštelní jalovice, už je to kravka. Jo, pojďte se, vemínko tady je krásně nalitý. A před týdnem se jí narodil bejček. Všechno zvládla úplně sama. Já jsem vlastně přišel ráno a telátko už tady leželo. Patanka ho volizovala. Bohužel všechno jsem natáčel jenom na telefon, takže video z toho asi nevím, jestli tam do toho nějaký vsuneme. Možná jo, uvidíme. Jo, to dneska budu teď. Takže to jsem vám jenom chtěl říct, proč jsme dlouho s Patankou nic nenatáčeli. A vlastně asi už pravděpodobně ani natáčet nebudeme, protože je to takhle, jak to je, všichni to víte a je to prostě úděl hospodářských zvířat, takže to se nedá nic dělat. Jinak samozřejmě Patanka chodí na dvůr na procházky, ale teď, co má telátko, tak už zůstává tady úplně na pořád, protože je to takový bezpečnější, jo, jak pro ní, tak pro to tele a pro ostatní vlastně obyvatele dvora. Je tady spousta slepic a všeho možného, takže takhle to je. Tak. Já vám ukážu ještě tele, jinak pojmenovali jsme ho Bonifác, a to protože se narodil na Bonifáce, na ledový muže, takže to jenom aby na vysvětlenou, proč Bonifác. Je fuskáče do pusy Bimbác z toho filmu o těch třech veteránek, Pankrát Servác a Bimbác, a to byl Pankrát Servác a Bonifác, my. Tak, no, vidíte, ona je taková na film mazlivá, jako, ona je furt takový talátko, no. No, teď teda hodně líže z toho důvodu, že je zvyklá lízat tele. Tak. Tak jo. Takže ukážeme ještě synáčka jí. Takže to je on. To je ten náš přírůstek. Náš Bonifác. Bejček malinkatej, krásnej. Vážil jsem ho druhý den, co se narodil, tak měl 46 kg, takže opravdu pěkný pořízek je to. To se Patanka utrhla teda nějakým pořádným bejkem, viď? Co? Nějakým tátou velkým. Jinak porod asi byl v pořádku, protože tady, jak jsem říkal, to telátko leželo, Patanka ho, ale jo, je to maminka její, jeho, viď, ho volizovala, starala se o něj, takže všechno v pořádku, i přesto, že za začátku se zdálo, že prostě nebude chtít pít a tohle, ale prostě všechno časem zvládnul, takže je to dobrý, no. Tak, z jedné strany tohle, z druhé strany necháme to, tak. A je to zvědavý tele, jako každý dítě, Na procházky chce chodit.
všechno musíš zjistit, kde co je, všechno očuchat, viď? Nový svět, nový pachy. Jinak samozřejmě platanka má mlíka dost. Kdyby vás zajímalo, kolik takový kravky je mlíčka, tak to je, když ten bejček toho vlastně vypije hodně málo, co mám, já nemám změřeno teda, kolik toho vypije, ale mám to vyčtený, tak by měl pít zhruba tak nějaký, já nevím, na to na jedno napití, litr maximálně dva, jo, kolikrát denně pije, ani nevím, ze začátku to bylo slabší, teď už toho pije hodně, ale platanka dává kolem 10-12 litrů denně mlíka, přestože on už jako je najedený, jo, takže mlíčka má taky dost, no, takže budeme vyrábět síry, všechno vám to ukážu, no. Tak, chceš jít za maminkou? Ale jak je tam volá? Co? A jak tam bučí? No. Všechno musíme očuchat, všechno, viď? Nechce se mu běhat nějak. Nechce. No teda. Mlíko mu ještě začne po bradě. A máma už volá, viď? Tak to, pojď za mámou. Takže to je náš Bonifác, tadyhlem to. Ne, takovýhle hrát se honí, viď? On by potřeboval k sobě ještě jedno telátko, aby si spolu mohli hrát. No jo, tak to zkouší tady se mnou takhle, viď? No jo, to víš, že jo. Tak je to sice legrace. Je to taková hračka, ale práce s tím taky je nějaká. Máma volá, slyšíš? Musíš to očuchat všechno. Kuře. Máma volá. Tak, pojď za mámou, pojď. Patanka je napádná matka, co? Taková vzorná máma je to. No jo.
takovýhle savec je náš Bim, ne Bimbac, Bonifác, Bonifác, půl si to nemůžu zapamatovat. Roste jako z vody. Takže, tohle jsme vám chtěli ukázat. My se s váma rozloučíme teď, protože práce spousta na statku. To není jenom týden kravička s telátkem, ale samozřejmě máme tam stádo koz. Jsou tady králíci, slepice, holuby, tady toho na práci hodně. Takže se pokochejte touhletou krásou. Jinak samozřejmě bejček půjde na výkrm a jednoho krásného dne se stane to, že ho budeme mít na talíři, tak to prostě chodí. Takže vy vegetariáni, vy mi za to můžete ukamenovat, to je mi jasný. Vy ostatní, který maso jíte, tak víte, že prostě maso neroste někde v mrzáku v Kauflandu nebo v nějakém obchodáku, ale prostě tak, až se k němu přijde. No, podívejte na tu lásku. Tak jo, takže pro dnešek je to, nebo na delší dobu je to teď ode mě všechno. Moc se teď nějaký výrobky nedělají, protože je teplo a dneska jsou jiný teď zájmy, takže nějaký videa s jídlem pravděpodobně až někdy na podzim. Mějte se.